Ti ukážu perfektní měřící přístroj, který mám na hledání kabelu. Je to kabel Tracer. Vypadá, jsou to dvě části. Jeden vysílač, jeden přijímač. Zapneme vysílač a strčíme ho do zásuvky nějaké. Tak, zebereme přijímač, zapneme ho a jdeme hledat kabel. Tady je hromada kabelu, jo, a začnu hledat. Jo, takže jsem našel jsem ho, je to tady. Tady jsem tady.